Dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Plzeňská kronika. Pojďme společně nahlédnout do archivu plzeňského magistrátu a připomenout si, čím žila Plzeň přesně před 11 lety. Kolik a jakých strojů se před 11 lety staralo v Plzni o to, abychom si na chodníku třeba nezlomili nohu a dostali se v pořádku tam, kam potřebujeme. Díky archivům můžete porovnat, kam se tato služba posunula za poslední desetiletí. Na území druhého plzeňského obvodu dojde v letošním roce k některým změnám v pravidelné péči o zelené plochy a v úklidu chodníků. Veřejná soutěž probíhala v období dubna a května loňského roku. V srpnu se potom uskutečnil samotný výběr vhodných uchazečů. Původně si dokumentaci pro vstup do soutěže vyzvedlo asi 40 firem. Nakonec se však do výběrového řízení přihlásilo 14 společností pro péči o zeleň a podobně asi 16 firem na úklid chodníků. Některé neprošly, takže k 1.1. letošního roku jsou podepsány smlouvy se 4 firmami úklidovými a se 4 firmami zahradnickými. Místa, kde se odehrálo mnoho důležitého. Zanikaly i vznikaly party našeho dětství, sídlištní klepadla a sušáky. Máte ve svém okolí ještě nějaké? Již před lety radnice zvažovala, jak s nimi naložit. V následující reportáži se dozvíte, co navrhovali sami Plzeňané. Na základě usnesení Rady města Plzně městské obvody v současné době nabízejí sdružením vlastníků domů klepadla a sušáky, které jsou většinou v sídlištních vnitroblocích. Sušáky a klepadla byly součástí občanské vybavenosti při výstavbě sídlišť v 60. letech. Životní prostředí našeho úřadu má za úkol vytipovat, kde se nachází ty sušáky a klepadla a náš finanční odbor bude jednotlivé společenství vlastníků obesílat. S tím, jestli teda budou mít zájem, no, aby se nám vyjádřili a poslali nám nějaké vyrozumění. Klepadla a sušáky nabízí město zdarma, pozemky pod nimi jako výpůjčku. V některých lokalitách už sdružení vlastníků projevila zájem. Obdobná situace jako na Doubravce je i na Lochotíně. Také tady finanční odbor zjišťuje předběžný zájem. My jsme provedli průzkum na jaře letošního roku, kde jsme zmapovali sídliště s tím, že výsledkem bylo 165 sušákových míst a 11 míst na klepadla na koberce. Ta sušáková místa mají přibližně 5 rámů. V létě letošního roku jsme prostřednictvím obvodního občasníku Plzeňská jednička oslovili veřejnost a zpět se nám vrátilo asi 30 odpovědí s tím, že občané asi z poloviny chtějí zachovat ta sušáková místa a z poloviny odstranit. Městské obvody počítají samozřejmě i s tím, že všude o sušáky a klepadla nebude zájem. V takovém případě dojde k úpravě prostranství. Nebude-li zájem o ty sušáky a klepadla, tak budou odstraněny. Tradiční lednová otázka, kam vlastně vyhodit suchý vánoční stromek. Jejich řešení před léty nabízí následující reportáž. Městské obvody se po novém roce tradičně starají o úklid vánočních stromků. Praxe se přitom příliš neliší. Na každém obvodě zodpovídá za likvidaci příslušný odbor. Odbor životního prostředí úřadu městského obvodu Plzeň 1 vychází ze zkušeností minulých let. V loňském roce a i vlastně v letošním roce systém bude stejný, to znamená, že občané budou odkládat vánoční stromečky ke kontejnerovému stání anebo můžou tady odvést stromeček i do sběrného dvora v Unišovské ulici. Městský obvod Plzeň 1 vyvolal poptávkové řízení mezi odpadovými firmami. Vybraná firma provede svoz vánočních stromků na místo určené k likvidaci. Také tady se osvědčuje postup z loňského roku. V loňském roce finanční náklady činily 45 000 korun a stromečky byly naštěpkovány a skončily v plzeňské teplárenské. Možná se vztekáte nad složenkami za vodu, nad sumou, kterou platíte za vodné a stočné. Jak se cena za tuto službu v Plzni proměnila za poslední desetiletí? Srovnání nabídne následující reportáž. Se začátkem roku se pravidelně setkáváme se zvyšováním cen energií, což se promítá na vynaložených částkách za bydlení. V posledních letech jsme si zvykli, že mírně stoupá i v Plzni cena vodného a stočného.
Rada města Plzně schválila vodné stočné, že bude stát zhruba 39 korun bez DPH. Tímto bychom chtěli teda popřít informace, které zazněly v nějakých médiích, že v Plzni je vodné stočné 50 korun, což není pravda. To vodné stočné je, došlo zhruba k zdražení o korunu 10 bez daně, takže domácnosti zaplatí za vodného stočného, teda za jeden kubický metr, o korunu 10 více. Už po 18. vyrazili letos do ulic Plzně koledníci v rámci Tříkrálové sbírky. Jakou má vlastně na západě Čech tradici a kam putovali vybrané peníze v roce 2006? Až do 14. ledna budeme v ulicích města Plzně a dalších městech potkávat Tři krále s pokladničkami charity. Je na nás, zda přispějeme, protože mnohdy máme obavy, zda prostředky budou smysluplně využity. Ty prostředky jsou využívány na projekty, které pomáhají lidem v nouzi anebo v těžkých životních situacích. Já říkám, že to je velice dobře vymyšlený program, protože se tady spojuje iniciativa mezi věřícími, ale i prostě lidmi dobré vůle a především mezi dětmi, které tuto sbírku konají. I pro ně je to taková velká škola života, abych tak řekl, pomáhat druhým. V minulosti se objevili i falešní Tři králové, kteří se snažili na akci přiživit. V ulicích byste proto měli, kromě samotných Tří králů, potkávat i jejich doprovod starší 18 let, který bude mít platný průkaz. Jakékoliv pochybnosti lze ověřit u organizátora Tří králové sbírky. V Plzeňském a Karlovarském kraji by do ulic mělo vyjít na 800 skupin koledníků. A to je pro dnešek vše. Pokud vás lákají podobné výlety do plzeňské minulosti, vězte, že další vás čeká příští týden. Budu se na vás těšit.